ke mně. Dobře, jo. Šikovná. Dobře, šikulka. Tak je hodná. To je hodná holka. Ne, to se mi nepovedlo. Tam se tam hůpne tam tudy. Čekej. Dečka, nesiku! Šikovná! Ty jsi šikulka. Teda, že neplavali spolu, ale hele, já to... Podrž mi domů. Je to maká, tyhle. Hele, máš to nařízený od doktora. Ježíš, ten výraz. No, já nevím, no, teď to vypadá spíš na týraný psa. Jak chudák těma pasičkama máve. Můžeš. Jo. Fidouši, teda ty jedeš. Fidouš první. Fidouš je vždycky první. Když jde o to utýct. Teda jsem si to debot zapla pozdě. To je právě ono. Je, ty, musíš to vždycky se synchronizovat. Ne? Zůstaň, kde jsi? Nezastaví, to by si musela uříznout hlavu. Tak počkej, já jí schválně ještě. Teď jsou hezky oba v záběru. Nesiku makej, honem! Olej! Fidoušek se snaží uniknout. No, takhle to ideální, ale drž ho z boku za chlupy vždycky, víš? Já vím. Tak ho necháme odpočinout trošku. Zůstaň. Tak, šikovně. Teda jí zlovi. Ne, u něj to nefunguje, už víš co, u něj to je katastrofa. U Nesíka už je to něco jiného. Tady sednout oba dva a čekat. U Fide už se nám to vymklo. Už tak, dávno. Tak. Pěkně si ještě. Já tě schladím, asi budeš vidět.